Sekund, co tam podržel bych. To je pěn, tak pojď, pojď. Tady za náma. A to. A teraz pojď. Tak, dober, super, to je dobrý systém. Pojď, pojď, pojď. A my jdeme mať živek, on musí tu přijít. Dáme si pivko. Dáme si pivko. Chceš? Ona bude počúvať. Ja ti tam dobre. Ty pryč. Poď. Tak jo, prosím. Se podívám, ona si tam bude. Ježišmarja. Hej! Dávej, ti říkám! Nestává! Prosím, pojď se na něho podívat. To není, není možný, musíš vidět. Tak, to je... To je rozdíl. No nic. Pojď, prosím. Už ho zmrtil. A ten, dělej, ten už plášne. A je to. To je na pohodu. Zatím to prosím. Karneléni! Jo. Pavel, Pavel. Chceš mentosa?